deváta na serveru. Pro boha, pane bože. Taštučka lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude, jako teď je to trendem na YouTube a bude to Slither.io. Jo, budu zase jako každý a natočím vám Slither.io, takže tady ho máte a prostě jdeme na to. Já to teda moc nehraju, takže to bude asi celkem sranda a možná, že mi budete psát do komentářů, že jsem lama, že to vůbec neumím, ale ono je to pravda, protože já to vůbec nehraju a řekla jsem si, zkusím to natočit, třeba mi to půjde, i když asi ne, ale tak dobrý. Jediný, co vím, na co jsem přišla, že si tady můžu změnit ten skin, postla jsem to na Facebook, ale chytře jsem to postla a dala jsem to soukromně jenom, abych tam to viděla já a pak jsem to nevymazala a prostě si už můžu změnit skin. Já tady mám zatím takovýhle duhovej, ale asi ho nějak přeměníme. Já se nejsem moc tím jistá, co si dám právě. Dáme si obyčejnou a dáme si tuhle žlutou, když tak si to ještě přeměníme, dáme save a dáme si náš nickname a to je Anioli. Dáme play a jdeme na to. Jí, já jsem takhle malá, roztomilá. Jinak zrychluje se tím, já jsem to ještě dneska zkoušela před natáčením, zrychluje se mezerníkem a myslím pravým, ne levým tlačítkem, prostě jak klikáte, když někoho zabijete třeba, nebo tak. A nejlepší je oproti Agariu na tom to, že prostě tady je, není na tom, jestli jste velký nebo malý, na tom to vůbec nezáleží. Na tom, záleží to na tom, jestli jste vychytralý a dokážete to, tady někdo projel, dokážete to prostě zvládnout, no. Takže já to počkej. Jo, jaký to kam? Ježišmarja, počkej, ale teď mám štěstí, ohromný štěstí. Jak se zabil o mě? Jak se o mě zabil? Ne, počkej, vůbec. Neskoušej to, vůbec to neskoušej. Chápete to, já to prostě zapnu a jde mi to. Kolik mám už? 1400 a předtím jsem max měla 1300, když jsem to zkoušela. Takže nice. No, tak pojďte, tady se o mě zabijte, můžete, prosím, děkuji. Já nevím, jestli na to koukám dobře, ale tady dole je taková minimapa, mně přijde, nebo tak, jestli jsme ve středu, nebo tak, ale my jsme celkem ve středu, by se dalo říct. A tady ve středu se vždycky říká, nebo vždycky říká, neříká, prostě je tam víc lidí, mně přijde. Nějaký obr. A jmenuje se Haj. Prosím, zabij se o mě. No. A čím jakoby, když takhle zrychluju, což asi víte od ostatních youtuberů, tak prostě ubývám. Nebo o trochu jakoby. Ubývám prostě a to tělo mi ubývá. Pojď. Jo, pojď. Jak chytře to mi jde nějak dneska. Prostě na video. Už mám 2000 skóre, můžete to vidět vlevo dole. Ono jako mi to jde díky tomu, že tady někdo vždycky někoho zabije. To je super, už máme 3000 skóre. No i když tady má někdo 19000, takže to je fakt hodně, ten nejlepší. A musím mít tak 10, no tak to nedám. Aby se dostal aspoň do té tabulky. Protože tam má někdo 9, má už jenom někdo. I tenhle malinký mě může taky zabít, to bych se fakt nasrala, fakt že jo. Já jsem hrozná rage osoba v tomhletom, ve všem prostě, v každé hře. Kamaráde, jsem ti to chtěla vzít, ale nevypletělo by se to. Takhle se trošku zrychlíme. Tamhle nějaký puntíkovaný, hvězdičkovaný, nevím. Teď už jdeme tak nahoru, když vidíte na té minimapce. Já nevím, jestli to fakt minimapka nebo není, ale každopádně tady je nějaký. Nej, co děláš? Nechoď po mně, ty grázle. On si myslí, ne, my hajzl malej, že mě zabije. A teď se o to, teď se o mě otřel, proč neumřel? Vysvětlete mi to někdo, prosím. Nechápu tu hru, vůbec ji nechápu. Ale hraju, což je. Soras tam, nějaká Sora. Jo, já jsem ho snědla. Ono, když jste větší, tak je můžete i sežrat. Tak teď jsem se bál, teď jsem se úplně lekla, že mě zabije, ale já jsem větší, takže, dobře. Teď jim se to dáváme, už máme 4000. Já půjdu někam do středu. Hele, hej, tohle jsem viděla, to šlo o mě. 3000 už 900 máme, jo, na to, že to hrajou takhle poprvý a první hra.
teď jsem se na to nesoustředila, ale tady ten by mě mohl zabít normálně, takovýhle malý. Já vám ukazuju takhle na obrazovku, vy to nevidíte. Co to tady máme? Tam je nějaký fialový, velký, hodně velký. Ten master je... Není. Není v tabulce, já jsem myslela, jestli je v tabulce nebo nej. Čtyřka tady nějaká. Ale já jsem spokojená s tím skóre, co mám. Už mám 4000, což je úžasný. Nechoďte takhle blízko, hoši. Já nemám taktiku, jo. Já prostě jedu. To je vždycky moje taktika. Prostě jdi a... No. Já jsem už takhle dlouhá, už vidím se ten svůj zadek. Jde. Ahoj, zadek. Uj, to mě baví, tato hra. A měli bychom něco dělat. Já půjdu trošku níž. Musím se něco... Tam vidíte, na minimapě. Co děláš? Neplpni! Ten byl velký jak něco a chcípnul. To si děláš srandu. A ne, tohle je moje. Tohle je moje, hoši. Ne, co děláte? Hele, mám 6000, jo? Jestli umřu, tak s tím končím. To počítejte s tím, že s tím končím prostě, jestli umřu. Fúha, to je hrozně... Ježišmarja, já se jich bojím. Takže už máme skoro... Ježišmarja, já jsem taková hrozně zbrklá v tomhleto. Ne, oni mě nezabijou. Tak, už budu mít za chvilku 7000 a nejmenší, co je v tabulce, má 10000. OK, to nějak zvládneme. O, puf, ty jeden malej, ty jsi mi to vyžral. Aha, nedostaneš se ven. A jo, kašlu na tebe, jsi stejně malej. Se klidně dostaň, jak chceš. Já jdu pryč. A ty tady co to bylo za zvuk? Ne. Já jsem pořád tady nahoře, tam je nějaký master. Já se bojím, ale on je velký právě. Nějaký master šéfis. Šmarja, já si dostanu infarkt. No jo, dobrý. Tady jsme našli nějaký, moc lidí jsme tady našli. Pojď, puf. Já jsem tomu už nějaký ten šéf, ne? Nemyslíte? Ne? OK. Tady jsme krásně někoho snědli a už máme 7500. Což je fakt dobrý, což je fakt super. Teď jsem se lagla, nebo nevím, co to bylo. Co to mělo znamenat, halo? Tak. Já jsem se ho tak lekla, já prostě chvilku koukám na to skóre. A potom... Ještě umřu, no. 7000, já jsem si dostal aspoň poslední do té desítky. To byla desátá na serveru. Jak se tady zabil o mě? A nevoli, jsem devátá na serveru. Pro boha, pane bože, nechutám, co opovažuješ se, já jsem devátá na serveru a hraju to poprvé, ani jsme jednou ještě neumřeli, what the fuck, mi to vůbec nešlo, ježiš, teď jsem málem chytla infarkt, mě se automaticky zastavilo nahrávání tady kamery, takže, hele, co ty děláš, co si o sobě myslíš, halo, ty parchante jeden, no neboj, já ti uteču. Ty, a proč pořád ze mnou lize? Ne, já jsem už desátá zase, ale jsme v top 10, což je hodně super. Prostě chápete? Že jsem desátá na serveru. No, mám 10 000, já jsem to nikdy, prostě já to ani nehraju, že? Já jsem to hrála před natáčením chvíli. Ale prostě jo, teď kdyby se to nenatáčela, už se zabila. Jo, devátá, jo. Tak, já jdu zase do středu na chvilku, protože už si myslím, že je to dostatečně... Ale, počem. Takhle, krásně. V klídečku. Nevím, co znamená tady to vždycky, co tady poletuje. Ale tady je nějaký ten, toho bych hrozně ráda snědla. Ale hrozně ráda, fakt že jo. Počím. Čím devátá, yeah. Tady tamhle tupakaj. Mně se hrozně líbí, jak jsem v té tabulce prostě.
To jsem nedokázala ani v Agáriu, natož v Slytheriu, který jsem v životě nehrála, ale pohodičce, jak tam má toho malýho, ne? Ale 10 tisíc, wow, už budu to za chvilku mít 11 tisíc, super, to je fakt dobrý. Jsem sedmá na serveru, wow. A to nemusela jsem zatím nic ani dělat, ale oni umírají prostě ty velký. Takovej malej mě zabil. Už vím, proč radši hraju Agario. Nebo když já ho nehraju, ale proč jsem ho radši hrála? Protože tohle. Ne. Ne. Takže já si myslím, že by to pro tato video mohlo být všechno. Pokud se vám líbilo a chcete třeba další videa ze Slytheria, anebo třeba Agaria, ale všichni teď hrajou Slytherio, budeme hrát Slytherio. A prostě jestli se vám video líbilo, zanechte like, protože ty moje nervy, já jsem byla taková šťastná, prostě poprvý to hraju, ani jsme neumřeli a prostě nás byl takovýhle malinký, jo, super úžasný. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, já se s váma už loučím, mějte se a zase někdy příště, na viděnou. Tužka lidi. Super, I don't care what you gotta do.